bych rád poděkoval všem za účast v závodech. Všichni se toho zhostili tak nějak se ctí, protože se snad nestalo, že by někdo nechytil rybu. Takže to já jsem osobně rád. A začneme s vyhlašováním výsledků a předáváním cen. Tabuli si myslím, jste si všichni nastudovali, že nevím, nebudu se asi zdržovat 4. místa do 5., 6. až já nevím 21. a začnu s vyhlašováním těch cen, které budeme vydávat. Takže bych začal tím, že vydáme cenu za nejtěžší ulovenou rybu, protože cena za nejrychleji ulovenou rybu byla už vydaná, kluci pospíchali ze Slovenska, takže poměrně chvátali, cena už byla vydaná. Takže teď bych teda poprosil za nejtěžší ulovenou rybu želvatým. Takže tady vám mám takhle pěkně to. Gratuluju. Gratuluju. Velitel tady. Takže kluci na místě číslo 1 chytli největší rybu, je to kapr 17 kg. Myslím, že všichni se můžou podívat, protože to video jsme tam zrovna byli, takže kompletně celá akce tam je. A cena za nejtěžší ulovenou rybu bylo 5000 korun. Cenu vám vydá tamhle naše paní pokladní. Takže si ji potom můžete říct. Tak se vám líbily závody? Super. Jsme rádi. Pro nás první, takže úplně normální. Že na prvních závodech docela dobrý. Myslím, že určitě. Takže paráda. Kluci, nezbývá, než vám ještě jednou pogratulovat, poděkovat za účast a popřát ještě hodně štěstí a rybářských úspěchů. A kromě toho, ještě jste vyhráli spacák, ale nevím, jak tříčlenný tým, jestli to není malý, kluci. Se přikryje navzájem. Muset se překrývat asi nějak střídat. Díky moc. Mějte se. Ahoj. Děkujeme. Teďko bych teda asi přikročil k vydávání cen za vítězství v sektoru. A začali bychom prvním kolem. Sektor A je Carp Team Fish Biz. Tuši, tady máte cenu, koukejte se, tam je kamera. Dobrý, počkej, bych vám chtěl pogratulovat. Jak jste to viděli, co se týkalo závodu? Trošku se otoč. Tam je kamera. Tak jako? Já jsem mi taky se otočil tak já jsem se otočil s tebou. A tak jako nespokojený. Dobrý, super. Nějaký ryby jste nachytali. Jo, určitě. Takže kluci, ještě jednou gratuluju, hodně úspěchů do dalších závodů a držíme palce. Díky. Vítězství v sektoru B v prvním kole Carp Team MVM. Tady jde. Stopnu takhle teda, aby jsme se neotáčeli jak Robin. Gratuluju, kluci. Cena 2500 korun za vítězství v sektoru. Opět bude vydaná tady naproti tomu poukazu. Co to první kolo? Dobrý, ne? Už jste vyhráli v prvním kole, tak... Mě našláplý, no, nakládá nám to vždycky popůl. Takže to máme zatím tady vítězství v prvním kole, takže zatím gratuluju a myslím, že se ještě uvidíme tady na tom místě. Díky. Děkujeme. Takže pokračujeme vítězstvím v sektoru A v druhém kole. Opět želvatým, tým, který už
vyhrál cenu za nejtěžší ulovenou rybu. Že kluci se naběhají. Gratuluju za vítězství sektoru. Děkuji. Takže co kluci, to druhý kolo se vám tak nějak zadařilo? To povedlo. Jednak velká ryba a jednak dost ryb asi. Tak to je paráda. Takže gratuluju a vás tady nebudu zdržovat, už vás máme natočený. Tak je to. Vítěz sektoru B v druhém kole KAK 1. Gratuluju. Předám se kluci. Zbytek vám předá paní potom. Bojovali jste v tom druhém kole jako lvy a nějak se vám to zastavilo ráno. Ryby odjeli, jo, tak Ryby odjeli, nebrali. to dělá, kuličky tam byly. Dobře jste to dělali. Hele, zatím gratuluju a já vím, že se ještě za chvilku uvidíme, tak zatím děkuji. Takže po vyhlášení vlastně vítězů sektorů přikročíme k samotnému vyhodnocení celého závodu, co znamená kompletnímu vyhlášení od 3. místa do 1. Takže 3. místo opět KAK 1. Kluci nemuseli ani odcházet. Takže zase předám cenu. Gratuluju. Gratuluju. No a co nám k tomu povíte? Těžký závod. Ale jako 3. místo, byl tam obrovský malý rozdíl mezi 1. a 3. Tam opravdu rozhodovala asi jedna ryba, si myslím. Když by přišla, bylo všechno jinak. No, no nic, kluci. Držíme palce do dalších závodů. A gratuluju ještě jednou. Druhé místo, Carp Team. Pohár. Prostě, prosím tě. Ty můžeš tam něco prostrat. Boba na fotku. To chtěl nechat doma. Ne, já jsem si ho chtěl nechat. Peťo, fotka, Boba. Jo, kluci potom ještě, kluci udělali s váma fotku s tím pohárem, jestli můžu potom poprosit. Takže teď už nezapomenu, opravdu. Druhé místo, Carp Team MVM. Takže kluci, gratuluju. Ještě jednou. Vám střídáte tady tak nějak postupně všichni. Tady máte cenu. Druhé místo, cena 10 000 korun, jestli se nepletu. Kluci to vybojovali, ještě včera jsem s nima mluvil při těch večerních rozhovorech, tak byli nažavený a nakonec to tak nějak dotáhli, dá se říct, k úspěšnému konci. Tak nějak. Největším rámci tady byla pátá bouřka. Takže říkají, že Odevřený, no. nachytali v tom té největší bouřce a to samozřejmě nikoho netěší, ale kdybyste nachytali. No. Takže já vám předám pohár, abych nezapomněl. Takže pohár. Tak. No a dostáváme se k prvnímu místu, protože to tady všichni víme, jak nemusím zdržet, je to Carp Team Kaporo. Kluci, gratuluju. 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 Tady máte poukázku na 15 000 korun českých. A jenom tak v krátkosti, včera jste chtěli jednu otázku, ptal jsem se, jestli vyhrajete, nebyli jste úplně tak přesvědčený o tom, ale... Ráno to prišlo, no aj cez burku. Trošku sa to otočilo, ale krásne preteky, krásna voda, super. Takže jo, já vám tady ještě předám pohár, samozřejmě si takhle to bude se doprostřed. Můžete si udělat malou fotku.
Takže děkuji moc krát, doufám, že se uvidíme někdy třeba na rybách, přeju ještě jednou hodně úspěchů. Díky moc. My ďakujeme veľmi pekne. Mějte se, patrujte se a já bych teda ještě poděkoval úplně všem, kdo se zúčastnil ještě jednou, přes to, že nás počasí občas zazlobilo. Jsme na rybách, nejsme v hotelu nebo na dovolených v Egyptě, aby tam svítilo 365 dní sluníčko. Nevím, co bych tomu řekl. Poděkoval bych realizačnímu týmu určitě. Jako, myslím, že internet a celý ten online přenos byl perfektně zmáknutý. Udělat výsledky, které byly jako do těch 2 hodin, jsme mysleli, že se to ani nepodaří, podařilo se to. Takže to v první řadě, vlastně než dojedete domů, tak to všichni vědí. Takže vám můžou pogratulovat těm, kdo vyhráli. Těm, kdo nevyhráli, samozřejmě jsou to závody, nemůže každý vyhrát, to nejde. Takže já nevím, z mé strany je to asi tak všechno, co bych k tomu chtěl říct. Takže ještě jednou děkuji za účast a tímto považuji závody za skončený.